Myslím, že to je fakt pravda, jakože, že to, co tam teďka říkal s tím dětským domovem a s těma skinheadama, jo? Jako, podle mě by deal je důležitý, jako tady. Přepočítával každý cent, já si myslím, že když byl takhle malej, tak to nebyli, tam neměli eura. Celou dobu je vlastně stejná flow, nic tam vlastně nemění a co? To jo, no. Taková vibovačka dobrá, do toho klidu se to hodí dobře. Takže čau lidi, vítám vás u nové reakce. Tady s doktorem Horánem. Dobrý den. A s Kylem. Je tu nová věc od Porsche Boje Back in the Days. Ano, přesně tak. Je to... Teď se nám po dlouhé době Porsche Boje vlastně trošku zvedl. Po těch... Myslím si, že ho čeká zase jako taková... Ne, že obdova... No ne, že by obdova kariéry, ale... Zvedá se, no. Jede zaspat. Od toho průsledu s těma beatama. Od toho projektu, toho peněžky, co měl. To by na ty dní, to bylo dobré. Tak to je teď nový. Tož to je minulý rok, ne? Myslím, no. A já si myslím, že bude nějaký album nebo něco letos určitě. Mělo by, co asi zborím. Jdem na to. To má být jako, že Porsche Boy? Asi vlastně, že? No. Ale co to má za boty? Co to má? Co to? Nevím, to jsou nějaký Jordany, ne? Nevím, je to možný. Ne, podle mě jsou to nějaký Pumy. Jsem tam viděl Puma. Back in the days, kdy netrapil tě cash, keď jediné čo chceli jsme bol len trochu respekt, ten jak zepna do ní pace, až mohne není stres, a keď si v tom bol těž, tak potom asi věš, huh? Back in the days, kdy netrapil tě cash, keď jediné... Jo, tak jakože je tam back in the days, jako zpátky, jo. Prostě... Je tam vidět prostě jako, že mladý, starší už. Nečepceli jsme volen trochu respekt, ten jak zepna do ní pace, až mohne není stres, a keď si v tom botěš, tak potom asi věš, ha? Co z města děje, každý pšt, keď si vystředný rap, já má som jich furt pvp, za to robili na mě grr, nepočúval som jich hups, ani teraz, takže čo, chceš dať čo stále, keď sa nevěš o mě ani prd, myslel som na to každý den, si to nevěš představit, posťový zbe bola stage, duněli basy oktami, stěžovali susedia, stále stěžují se aj dnes, do školy jazdil starý skate, prepočítával každý cent, teraz keď miňam tak jak chcem, mě kvůli tomu, že ho jde viac, skor kvůli... Přepočítával každý cent, já si myslím, že když byl takhle malej, tak to nebyli, tam neměli eura. Ne. No neměli. Takže on není starý. Kolik mu je? No tož, myslím, mu bude... No moje je tak 23, ne? Vlastně. A je míň možná. A od kdy to má euro, tak 2,9? No pravda, dobře, tak možná jsem, chtěl jsem dělat chytrý. Kvůli tomu, že sami nad ním nechce viac rozmyšlet, zatímco moji rovesníci kradli čepočky z kolesa, já jsem se doma učil breakdance, po tajomky nahrával, potegovaný vchod, sused za zutě kol s vyťahom, facky od otca ozývali se susedom, chlapci chceli respekt zpět. To se mi líbí, jak tam obsadili toho Mario, jak tam jak prostě, jak tam poslouchá ty písničky. Ale jako... je moc podobnej, jakože... Tak jasně, vybraný nějaký kudrnatý, no. Ale jako jo, track je zatím dobrý. Hustej. Je to takový po... Se... A i bych to zahrál prostě někde. Jakože na akci se. Prostě jako je to takový dobrý. Já tak vyťahovali nož, byl jsem nejmladší zo všetky, naučil se to. Mal jsem kamošov, děcáku, trávili jsme kopec času, ľudia se pýtali, či ma náhodou nevyderajú. Mali srdce lepší, jak vaši rozmazdaní fagáni, keď prišli problémy, nemohli se doma skryť za mámu. Koľko odvahy, toľko strachu, koľko srandy, toľko plaču, divil by si sa, čo v takom malom meste môže začuť. Boli spoty, kde som občas radšej nosil čapku, aby ma nestrtli holé hlavy z baseballkou parku. Back in the days, keď netrapil ťa cash, keď jediné čo... Myslím, že to je fakt pravda, jakože, že to, co tam teďka říkal s tím dětským domovem a s tím s těma skinheadama, jo? Jestli je to fakt, asi jo, jako tak měl bych. Jako, podle mě být real je důležitý, jako tady. Jakože, kdyby to nebylo real, si myslím, tak... No tak jasně. To na něho někdo vyhrabe, že prostě... No jasně, musí být real, no. Dneska už vlastně... musí... Saul. A toto je, je to Porsche Boy? Jo. Já si myslím, že to je Nury právě. Ne, to je Porsche Boy, on tady je i ty hrapuje. Ale tam jsou. Chceli jsme volen trochu respekt, a nech zepna do ní pace, až mohne není stres, a keď si v tom bol těž, tak potom asi věš, ha? Back in the days, keď netrapil tě cash, keď jediné čo chceli jsme volen trochu respekt, a nech zepna do ní pace, až mohne není stres, a keď si v tom bol těž, tak potom asi věš, ha? Utěkali jsme z domu vonku sa skryť, prázdné město, nikto iba já a psi, a chlapci predávali, čo jim přišlo pod ruky, každý chcel být s nimi za dobré, nech nemáš problémy, a teraz prilietáme domov vonku, je kľud, plné mesto a za mnou celý můj hud,
pouštím nové lyrics při večerku. Mně se líbí, jak je to, jako, je to normální klip, ale do toho jsou takový jako herecký prvky tam zakomponovaný, jak to mají prostě s tím malým tam udělaný, že prostě, je to, není to taková, že to sedí do příběhu. Není to taková jenom vibovačka prostě. Flex, není to, jenom flex na ulici. Jak jsme říkali s tím Kalinem, že to je takový to... Že je to jenom flex na... No, a jenom tancujeme někde. A tady to má ten příběh a je to takový víc hraný, no. Jo, je, no jako částečně. Na rohu a mladý kivu hlavami potichu sleduju. A teraz moja hudba hra v autách, random ľudia sa zdravia na ulici, hej what's up, celý môj squad je už outside, to kolo, kružia kapsa, motam check, svoj diplán, celé mesto spí, keď by sme up, za pol guest, pridaj bass, deti behajú, fotia sa, mamičky vypisujú v DM-kách, fotr zakazuje doma, púšťať synovi môj sám, nestišuj mi v aute hlas, duním 36 mafia, keď kúpim auto, zajebem na ňo Ford, ja to wheels jak pan. Back in the days, keď netrapil ťa cash, keď jediné čo chceli sme bol len trochu rešpekt, a nech zotná duní pace, až mohne není stres, a keď si v tom bol tiež, tak potom asi vieš, huh? Back in the days, keď netrapil ťa cash, keď jediné čo chceli sme bol len trochu... Ty ale konečne niekto flexí aj s iným autem, se s Mazdou, nebo co to je, Mazda, ne? Lexus, to Lexus. Nebo Lexus to byl? Myslím to Lexus. Jo, no tak s Lexusem, i tak. Málo, to Benzo. Málo tady u nás flexí s inýma než s německýma, většinou. Kdy, no a šel vlastně Kalin od Teslu. Ale jinak nevím. To byl Nissan, ne, nějaký. Ne, to je Prahový den. No. V Tesle. To není podle mě, je to no, Tesla. Není to náhodou, není to ten jeho Nissan nebo něco o tom, když to zmínil. No uvidíme, pak se pojáme, ale to je jedno. Ale tady prostě flexí s jiným autem, než prostě s německým autem nějakým. S japonským teďka tady flexí. Respekt, a nech zotná duní bass, až mohne není stres, a keď si v tom bol tiež, tak potom asi vieš, ha? Vila Very Simple, takže album bude, jsme se teď dozvěděli. April tam bylo? Jo, April 22. Takže duben. No. Jako to ten song je fakt jako, celou dobu je vlastně stejná flow. Nic tam vlastně nemění a co, to je no. Taková vibovačka dobrá, do toho jo. Se to hodí dobře. Jo, myslím si, že album bude dobrý. Jako teďka myslím ty dva triky, co vydal poslední. Je ve formě, jakože, a myslím si, že by mohl být na featu se všema. Jakože vrátil se zpátky a přijde mi teď takové, jakože, prostě že je zpátky, no, je to z něho cítit strašně. To, že spíš ta vyspělost, no, mi přijde. Že teďka prostě, že klidně by mohl mít feat, vole, s Izem, kdyby, prostě nevím, jako má, King je originální hodně, King no, jakože takhle a hlasově. A s tím Nurim to sedí, no, teďka. Jako jediný, kdo mi přijde mu podobný, je Doketý, no, trochu. Tož to má ten jiný hlas, no, ten má ten svůj hlas. A ten mi tak nebaví, jako třeba tenhle, Porsche Boy. Porsche Boy mi přijde víc fresh, než Doketý, no. To nevím, to bych asi řekl, že tak podobně, nevím, jako to bych asi úplně nesrovnával, ale jakože, no, říkám, je z něho cítit forma teďka, tak uvidíme, myslím si, že album... Forma jak na Eurobody. No, album bude asi jako paráda, to se to těšíme. Se taky, no. Tak jo, já si myslím, že všechno, klip hezkej, track Back in the Days určitě si puste a uvidíme se u další reakce. Čau. Čau.